Jelenov. Dobrý den, jste proti přijetí eura? A kandiduji, protože chci vlastně české společnosti ukázat, že my jakožto Vietnamci, především druhá generace, se cítíme jako být integrální část této společnosti. Takže krom toho, že máme vlastně státní občanství, které jsme dostali teďkom, máme vlastně i, cítíme i povinnost prostě se zapojit do této společnosti, jak vlastně politicky, tak i sociálně. Pro mě je to pouze symbolická účast, ale vlastně proč kandiduju za ODS, protože ten jejich volební program se mi líbí. Oni mě berou jako normální občana České republiky a nemyslím si, že by to nějak využili. Pro mě Evropa znamená takový symbol, kolébka vlastně a kultury a především pro mě je to symbol vlastně vzdělání a vlastně symbol nového začátku. Dobrý den. Jste proti přijetí eura? Nejsem. Nejste? Už by tady bylo. Proč?